Musím makat, já jsem taky červený. Co budeme dělat? Budeme dělat na všechno. To je pěkný obrázek, můj první kabriolet, moje první BMW vlastně. Co jsi tady zahledl? No nic, nenecháme se rozptilovat. Samozřejmě už má něco za sebou a Tomáš opravdu nechce, aby měl klapku v motoru. Ještě trošku nasvítíme. Mám zahřátý motor, vytahovat hlavičky. A když jsem to tady na stůl, tak schválně si poznáte, které jsou nové a které jsou staré. A uvidíme, kolik toho stihnu. Doufám, že neusnu během dne. Jen tak pro info, klasicky prostě zahnilý, kde uhnilý vypušťák. Barva neurčité barvy. A takže takhle. Tak Tomáš si stěžoval, že mu někde trošku utíkala voda, tak jsem to asi našel. Nevím teda z toho pro, jestli je to tahle dírka. Přehodím, přetěsním, složím. Tak, tady tahle hadička. Jenom ta hadička, tady tohle jsem stal na sebe původní. 600 korun, no má mazec. To zrovna je urvané i tady, i tady. BMW. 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 Ruka celá odolé, určitě jako vždy, protože já se vždycky zleju, naliju si to do bot, do ponožek, kype mi to do hlavy. Šest lidí. Dlouho jsem se nepřihlásil. Já jsem to teďka hodně, ale už se to stabilizuje. Bohužel jsem ještě dostal angínu, asi předevčírem nebo kdy, takže se cpu antibiotikama veselé. Ale jelikož máme rádi BMW, tak musím makat, já jsem taky červený. Nevadí, vidíte, zase velký super naftový motor, který já mám rád, s kterým rád dělám. Chtěl jsem natáčet video, samozřejmě jsem to začal rozebírat, až mi došlo, že jsem natáčet video, že jo. Jedná se tady o Klučinu z vedlejší vesnice. Auto si koupil, je to zhruba týden. No, to už asi bude díl, u mě byl po týdnu, takže to má asi měsíc, je to pěkná šedesátka. Jste stříbrná. Ale nevadí, no, je to 187 tisíc, vypadá to, že i poctivých. Nějaké mouchy už tady v tom vidím, jak jsem to začal ládovat, ale zatím jsem si dal jenom výstup a pilové filtry, jo, takže moc jsem to nerozebral. Stáhnul jsem si soft, samozřejmě ustavování mi to spadlo, nechápu proč, naštěstí po odpojení a zapojení baterky se jednotka zpamatovala. Takže jsem ji nemusel puchat ven. Co budeme dělat? Budeme dělat na všechno. Tomáš to koupil. Budeme dělat, víte co, otočím kameru. To je pěkný obrázek, můj první kabriolet, moje první BMW vlastně. No, Tomáš to koupil, říkal jsem, že je to 187 tisíc, je to nafta, 160 kW, Euro 3, 2003, rok výroby, takže jedna z prvních. Budeme na tom dělat fakt všechno. Tomáš se toho nebojí, ale já to chápu, prostě koupil auto, co má něco za sebou. Kolem těch 200 tisíc, ty bavoráky, to je prostě takový základ pro větší servis, řekl bych, protože a to není jenom BMW, to je snad u všech aut, jo, takže budeme dělat všechno, včetně úpravy softwaru, navyšování výkonu. Tady už víte, kabel jsem si stahoval právě software. Jinak takhle pěkné autíčko. Nevím, co bych vám tady ještě ukázal, tady jsem odpojenou tu baterku. Ať si nic zajímavého, ze spoda urvaná hardina, teda ale jakože fest, to tam není vůbec, jsem se s tím byl projet, abych to zahřál a tam mlátí jak nula v bandasce, takže udělám rovnový středové ložisko na kardanu. To budu dělat, jinak mám tady hromadu dílů, mám to tady v tom, a sedadle vzadu to čeká. Samozřejmě z Granexu nakoupeno, teď už mě pěkně zaváží, protože už jsem doma. Abych se vám mohl plně věnovat, protože to se prostě nedalo dělat u práce. Já jsem byl přes den v práci, do noci v garáži a jako žena moje to vydržela 5 měsíců, pak už začala remcát, ale já jsem mě na to připravoval. Naštěstí teď už se to stabilizuje, už jsem říkám jenom v garáži. Takže určitě pro vás lepší. A dobrá zpráva. Nic, přestanu tady brečet a pustím se do práce. Budeme řešit nějaké samozřejmě olejové úniky, přetěsnění sání, nevím, vyčištění jegru, prostě všechno. Jak jsem říkal, bude se navyšovat výkon.
termostaty, nebo respektive termostat, vodní pumpa. No, prostě fakt všechno, všechny kladky, rapírací, řemen. Vidíte tady ovládání turba potlak, to až si tak provizorně opravil, ale samozřejmě pod tím je to třeba udělat. Takže já se vám budu průběžně hlásit, budu vám to točit. Doufám, že to nebude nějaký velký problém. A doufám, že vás to bude bavit. No, já teďka ještě místama dělám auto na koprka, možná tady hodím fotku. V sobotu se jede. Přípravy jsou velké, dělal jsem spojku, dělal jsem převodovku novou, vlastně k té starší novou, dělal jsem toho fakt jako dost, aby se dalo jet, protože už to prostě nejelo, to auto po minulém závodu jsem rád, že jsem dojel. Nakonec na pátém místě ve skupině 4x4, což je jako velký úspěch. A tak věřím tomu, že s novou spojkou, jednou hmotou už teďka, protože dvouhmota se rozpadla. Jestli najdu to videjko, hodím vám to tady, jak tam lítala. A věřím, že se to povede. Takže já jdu rozebírat, budu se průběžně hlásit. Sání mám dole, taková rychlovka relativně. A jenom je koukejte na to, to je prostě jak nové tady všechno, to se mi líbí. Je, tam mi zůstala jedna podložka. Každopádně takhle, možná jste si říkal, že ten motor je jako fakt čistý, ale Tomáš je takový, jako nebyl tak čistý, ale prostě mu to nedalo, on to vymydlil a prostě já ho za to miluju, protože já můžu dělat v krátkém rukávu a nejsem špinavý. Jinak musím dělat skoro ve skafandru, aby špinavý nebyl. To je celá švanda. Jinak někdo už to dělal, jde vidět, že někdo dělal i žhavení, protože už tady jsou prostě kola polámané konektory a podobně. Sání už na někdo dole teda tím pádem, ale zase hází to chyby žhaviček, takže žhavení děláme celé znova. Budeme zaslepovat výřivé klapky, ale jako ukážu vám, co jsem tady zahledl. No, nic, nenecháme se rozptylovat. Koukejte na to, docela jako pěkné, ale to prostě někdo čistil, no. To nevidíš, že to někdo čistil. A prostě pohrál si s tím, ale super, jako určitě, protože jde vidět, že auto se někdo staral. Tady chodí klapky, jsou jako samozřejmě už mají něco za sebou a Tomáš opravdu nechce, aby měl klapku v motoru. To nechceme nikdo. Ale fajn, že to sání bylo dole, pěkné, čisté. Ještě mrknem do Egru. No, to vidíte asi prd, co takhle. Ještě trošku nasvítíme. Něco tam je, ale docela to, no, i když koukám. Ten budeme čistit, no ale nevadí, určitě nevadí. Jo, super. Takže já jdu pokračovat, jdu, mám zahřátý motor, vytahovat žhavičky. Doufám, že se u toho nebudu nadměrně potit. Minimálně jenom kvůli to, že mám angínu, se hodlám potít, ale kvůli žhaviček snad nebudu muset. A tak pokud už někdo jednou dělal, tak by to mělo snad jít. Dobře. Takže při popolování žhaviček, nebo respektive řeknu to jinak, už vím, proč byly závady na prvním a... Moment. Takže na mi tam ulomila světlo z X5. Ne, dělal si sranu. První a třetí, ne, čtvrtá žhavička hází chybu. A už vím proč. Všechny jsem povolil, ale někdo, kdo prostě dělal žhavičky, tak slyšíte to? Tyhle prostě nejdou, jo? Takže budu muset stříkat, milimetr sem, milimetr tam, ale já ji ven dostanu, musím. To je přesně ten zvuk, co nechcete slyšet. One eternity later. A když jsem to tady na stůl, tak schválně si poznáte, které jsou nové a které jsou staré. Takže ten někdo, kdo to dělal, vyměnil tyhle čtyři, možná jenom tři, já to teda otřu. Tohle je Bosch z Francie. Tohle Bosch je taky z Francie, no vidíte. A tyhle ty jsou taky Bosche podle znaků. Moment, zajdu po nějaký hadr. Hadr here. A mrkneme na to. Tak už jsem to identifikoval. Tyhle jsou... Když tahle je taky jiná. No.
Tyhle vypadají. Tak nové, tady tyhle ty. Vítejí podle barvy, tyhle tři. Tahle nevím, ale tahle třeba, to je podle mě ještě původní zapalovací svíčka. No, to je to, co nešla vyndat, no, ta byla z třetího, ta byla nejhorší tady ta, s tou jsem si jako hrál třeba půl hoďky. Tam zpátky, tahle vypadá, že už někdo vyměnil, tu jsem očistil, ale vypadá, že je to jako ty ostatní. A tahle je původní, no, jinak já používám tady tohle. Funguje to, jako člověk musí být fakt trpělivý, jo, říkám, tu jednu jsem prostě vytahoval třeba půl hodiny, jo. Prostě jedete fakt milimetr tam, dva milimetry zpátky, podle to stříkáte, stříkáte. Dobré prý VDčko, že má jakoby dobrou prostupnost s tím závitem. Tam jde o to, že prostě fakt stříknete, trošku s tím závitem zostanete dovnitř té látky, zase zpátky, zase tlačíte to tam zpátky, tam zpátky. Ono nejhorší je to, že to je usazené tady, že jakoby i v tom, kde to je zasunuté a tam to lepí. Takže je fakt důležité, ať se to promastí a v okamžiku, jak to chytne se, tak to je úplně ťup a jde to dobře, no. Říkám, tyhle tři byly jako málo dotažené, což je fajn, přišli vyndat. Respektive tyhle čtyři, ale ty dvě jsem se trápil, no. Hlavně tady ta, to byl myslím třetí válec, už čtvrtý. Jo, každopádně je to venku, můžeme pokračovat dál. Takže já jdu čistit cání, přetěsnit si to všechno a nebo už si možná dneska půjdu lehnout, protože angína. Software, ještě budu řešit software na ten motor, vypnout klapky, vypnout degr. Navýšíme trošku výkon, ať to lítá. The next day. Dneska může být trochu lépe, to jsem moc nespal. Ale, ne že by mi BMW nedal spal, ale ta moje angína. Každopádně už jsem do bavoráku naházel cívky. Hlavičky, používám Bosch, tak Bosch, 6 kusů. Včera, co jsem vám říkal, jsem si s tou jednou hrál docela dlouho, abych ji vyndal. Můj předchůdce, ups, tak trpělivý nebyl. Dneska žhavení. Tak, to vidíme. Dneska žhavení, to jsem poskládal. Budu mít ještě modul žhavení, vypustit vodu. Tak, musím vyndat alternátor, dáváme na repas. A uvidíme, kolik toho stihnu. Doufám, že neusnu během dne. To určitě ne. Soft už je skoro nachystaný, tam byl skoro stejný, to je docela sranda, tohle je první 61. A software byl víceméně stejný jako E46 150 kW, jakože facelift nafta, no jasně, nebo to je skoro stejný. Tam je to hodně podobného, takže software byl stejný, asi si borec ve fabrice měl zmáčknout druhé tlačítko, jakože už dělá 60, ale zmáčknul ještě 46. Ne, tam se tak jenom zasmálí, ale já sám. Žáme na tom. Dneska by z Granexu měla dojet hardina a ložisko středové na kardán. To je tady utržené. Včera jsme ještě trošku ladili Clio od kolegy tady na Coprcup na sobotu. No to bude komedie v sobotu. Každopádně vás zajímá 60. Takže já jdu pokračovat, zase se přihlásím, nevím, kde to tady, já sice rozeberu na prvo čísla. Takže jsem z toho vyškubl altík. Mám tady. Zvuk, no, to asi nejde slyšet, ale ty ložiska už tam mají něco za sebou. On má ještě tady má odkládací kladku, mění všechny kladky. Vždycky to je lepší při tomhle nájezdu. Takže to určitě budeme dělat. Altík na repas, to tam hodím asi teďko. Ať to mám do zítřka hotové, můžu skládat. Jinak ještě jsem musel objednat řemeny podle délky, protože jsou tu dva typy, právě podle odkládací kladky na řízení, na alternátoru. No, jo. Takže ještě jsem si dovypustil olej, protože budu měnit vlastně těsně olejového domku. A i na chladič, co tam je, takže to budeme dělat. Odpojil jsem si baterku. Jo, hýbe se to. Tady můžete vidět, já jsem to trošku teda vysal vysavačem. No, trošku, jo, fakt jako trošku tady nahoře, kam jsem se jako lehce dostal.
A koukejte na to, kolik tam toho je za tu dobu prostě. Mezi těma chladičema to musíme vyfoukat kompresorem, jo, víte to. To je prostě chuťovečka. Na to každý kašle. Ale vemte si, že třeba 30% toho chladiče máte ucpaného, jo. Tam máte prostě o 30% menší jakoby účinnost chlazení. Určitě to chce udělat a určitě i na interkuleru, který je ta mle dole, to profouknu, protože to dělá taky strašně moc. Jako není vůbec olej v něm, což čubrním, to je pěkné. To je fakt v dobrém stavu tohleto, no. To může být to váš radost, že takhle koupil. Nic, já jdu pokračovat. Tak, už jsem se rozkuchal sání. No, tady ten mechanismus byl relativně funkční, protože už to jednou někdo čistil. Sání vyčistil, těsnění taky nebylo původní. Dobrý, já jdu skládat dál. Zaslepím si to, přetěsním si to, nebo respektive nastrkám tam těsnění od Elringu. Možná ještě tady ten snímač, to je, co to je, map senzor, nebo jak se to jmenuje. Taky vždycky vytáhnu, vyčistím, je na něm nabalený prostě karbon, jo. Někdy už je to tak moc, že se to i ucpává. Pak samozřejmě to hází chybu to auto. Takže taky dobré vyčistit určitě, když je to dole. Starší verze ho má ze zadu, novější ho má potom tady jakoby na předku z vrchu. Dobré koupit i u té novější verze těsnění vždycky kolem, jo, stojí, já nevím, 50 korun, ale bývá často rozpadlé, saje to tam pak falešný vzduch zbytečně úplně. Takže, tak linct. Tady si ještě ukážem Eger. Jako není to nejhorší, viděl jsem asi 1000krát horší už. Ale samozřejmě nejlepší taky ne, jo. Jako tam zužené to nějak extra není, ale vidíte. Ten bordel. Tady v sání ještě, takže to si ještě vyčistím. No tak pro info, klasicky prostě zahnilý, kde uhnilý vypušťák, a i všechny baboráky. No, a pak se člověk pere s tím, jak to vypustit, aniž by byl celý zechcaný. Tady do kýbla, tak různě všechno porozpojovat a stejně nakonec, jak už si člověk myslí, že to má vypuštěné všechno, tak ho to poleje. Já jsem vždycky ščabranej. No, to známe asi všichni, no. Ale co se týče barvy, chladičevé kapaliny, nevím, co to je za barvu. Já moc nevidím barvy. Co mě znáte, tak to víte, ale nevím, co to je za barvu. Barva neurčitě barví. No, takže takhle. Hlásím, zase jsem kus přirozebral, už jsem si teda vypustil vodu všechnu, protože vodní pumpa je venku i s termostatem. Termostat původní 0,3, vodní pumpa zřejmě 2011, ale nejsem chytrý úplně z těch kódů, tady je označené M-ko, ale tady to bude vidět, M-ko 1,1. Nejde to vidět, takže nevím, jestli je to M jako 1011, ale to je blbost, tam by měl být M, no těžko říct, to je asi jedno. Pokud někdo tu vodní pumpu měnil, tak jenom dobře, pokud ne, tak fungovala, no, takže asi OK, jako vůle tam trošku je, a to je vždycky. Ten mostar je původní, ten je 0,3, to jsem koukal. Tady není DPFko, takže to není zase taková katastrofa, ale že jo, mělo by to fungovat tak, jak má, nevím, jestli to jelo v dobré teplotě provozní, stejně to měníme za nový, takže určitě je dobré udělat. Na turbu není téměř vůbec žádná vůle, já jsem si turbo asi někdo dělal, takže už ani není tady ta vrtulka v tom, jo, pokud by tady byl takový plastový nesmysl, jakoby vrtulka, tak stáhněte dolů tu gumu, pod tou gumou to tam jde vyndat, protože to se rozláme a vletí to do turba. Někdo tady dával i tu sponu na to, ta tam sice jsem ji tam nikdy neviděl, ale nevím, možná jsem ještě neměl štěstí, nebo nevím, ale že už to někde bylo asi dole, turbo je jak nové, jo, to nevydává žádné zvuky, jede to moc hezky, hřídelka je úplně bez vůle, to je fakt jako top,
To zřejmě podle mě někdo dělal. Ale jo, já dělám v ultrazvuku Egr, takže mám pěkně čistý, jak to budu skládat. Teď jsem si vlastně vypustil vodu, takže můžu vyměnit tady ten nátrubek, to, co nikdo nemění, to měňte, určitě stojí to 180 Kč nebo 200 nebo kolik. Okroužky jako vždycky vyměnit v těch trubkách, jdu vyměnit modul žhavení, vyházet tady ty zbytečné. Jdete na to, jo, jestli to tady bude vidět, ale už je prostě úplně, jo, hele, tohle to je podtlaková hadička tady, když zaberu víc, no, no. Jo, rovnou praskla, upadla. Je tady vůbec něco ještě vidět? Jako ještě asi nepropouštěla. Těžko říct. To je strašně zdegradované. Jo, to je na všech autech. Prostě základ, sundat sání, vyměnit. Vyměnit podtlakové hadičky. Jinak to nikdy nebude fungovat, to auto dobře. Separátor, vyměnit. Za nový. Tak jdu dělat. Zrovna můžu rovnou udělat. Ať můžu skládat veselé dál. Tak, jak je vyčištěn. Trošku tam ještě mapa, ale... myslím, že je hodně dobrý. Můžu skládat. Tak Tomáš si si žal, že mu někde trošku utíkala voda, tak jsem to asi našel. Nevím teda stopro, jestli je to tahle dírka. Asi jo, že? Ne, dělám si prdel samozřejmě. Šupsím do koše. Nešla mi z toho sundat ta velká hadice. Tahle to je klasika, tam to vždycky nejde sundat. Jako takový boj jsem ještě nezažil, to bylo skvělé šumsaní, ale je to dole. Takže si to vyměním, vyměním okroužky, to jsem říkal, vyměníme modul žhavení. Jdeme pokračovat, kde jsem vám ukázal, tady vám ještě můžu ukázat složený haltík, už je nachystaný, pěkně znovu kladkou odkláněcí. Já kupuji vždycky i na ty kladky. Takže tím máme taky ready. Nic, domáka, trošku jsem se spotil u toho, protože teď jsem tady s ním fakt bojoval. Tak, taková rychlovsuvka, nové těsnička, L-ring všechno, pro tu jedu dneska, už mám nachystanou. Klapky, záslepky, jo, tady je 22 průměr. Většina těch novějších 3 litrů už má 33 mm. Tady tohle je první z těchto motorů, tady to má 22. Tady je jenom Egr. To je taková mapa, co tady udělala zajímavá. Ale tady je to úplně hladké, nevím. Nechce se mi to zase, bych to měl vysloveně brousit. Takže to je cajk. Takže vám chci jenom ukázat, jak vypadají ty podtlakové hadičky původní, jo. No, sakra, musím mi to ostříhat ten motor. Víte na to, že já to zmáčknu. Zaprvé oni se jakoby pod tlakem mačkají. Jo, protože oni jsou prostě tak vykřehlé, že jakoby se vcucnou, implodujou. Jo, a ty konce jsou vždycky nejhorší, ty bývají rozpraskané. Takže to jsou původní hadičky, no, podtlakové. Jo, často je na forech, nefunguje mi turbo, špatně se mi reguluje, prostě nevím, jo, ale ono se nemůže regulovat, když nemá podtlak, který potřebuje, jo, a ten podtlak prostě utíká jinde a potom není tam, kde má být. Přitom stačí prostě vyměnit hadičky. Jo, takže to si vyměníme. Možná jenom zmíním, tady to je na ovládání Egru, tohle to nechávám, to je na podtlaky pro svilem bloky a vlastně odsaď se to všechno napojuje. Jo, takže já použiju vlastně jednu, co jde k turbu na ovládání, jednu použiju, co jde na svilem bloky a další dvě zaslepím. Jo, tady byla zaslepená... Čekat. Jedna by měla být zaslepená, co bylo původně, ne? Říkám to dobře? Jo. Takže to si udělám a bude to fungovat. Tady právě taky vynechávalo turbo, jo? Třeba byl náběh, zabralo, vynechalo, zazdělo, vynechalo.
Tomáš si vyměnil tady kus hadičky, pomohlo mu to určitě, jelo to lépe, ale vyhnilý byl ten kousek vlastně pod tím sáním stejně, jo, takže proto mu to nefungovalo úplně korektně. Takže olejový domek je dole. Tady vlastně budeme měnit tohle těsnění. U těch naft to není až takový problém, jako u benzíňáků, ale samozřejmě je to prostě už, jako není to úplně katastrofa, ale když se ty motory tak nepřehřívají, ale jde slyšet, jo, jak už je to prostě to těsnění takhle plastové, už to není gumička, je to vymačkaný plast. Takže určitě tohle si měníme, ještě sundám chladič, tam se taky vyměníme, ukážu vám to, až to rozdělám. Určitě dopředu vypustit olej a hlavně vyndat i olejový filtr, jakoby vyndat to nahoru, protože tady je vlastně termostat olejový a je tu, jakoby zůstává náplň uvnitř, jo. Takže pokud já to vyšroubuju, tak vlastně všechen olej steče zpátky do vany, který je normálně v tom domku. Aby vlastně při každém startu už byl zalitý olejem, jo. Jinak kdyby to tu nebylo, ten zpětný ventil, tak by vlastně všechen olej vždycky stekl do vany a než by se prohnal zase až do olejového filtru a do motoru, trvalo by to déle. Motor by se zbytečně namáhal a nebyl by v oleji. Takže proto to tak je, takže když se povolí vlastně filtr se vyndá, tak všechen olej steče do vany. Tím pádem, když já to sundám, tak žádný olej nevyteče mi prostě na zem pod auto, že? To mám sundané to dole, ten výměník. Jo, tady vlastně tím protéká olej a voda. Tady zase protéká olej a voda do bloku, olej to samé. Těsnění se vlastně mění tohle. Tady jde vidět, že nějaký, on je to myté, jo, ale tady asi trošku žuník byl, ale ne nějaký velký. Tady taky byl, že na bloku trošku jako oleje je, ale tak žádný extrém, jo, není to motor M54, kde to fakt jako chčije po litrech normálně z těch domků. Jo, tady to má ještě dokonce nějakou gumovost, i když ne, už samozřejmě takovou. Má to nějakou gumovost, jak jsem říkal, ale ne už jakoby to, jako jak má nové těsnění. Mezi tím jsem teda ještě vyloupil tohle. Taky jo, ještě je docela pružné. Říkám, na motorech M54 to prostě lámete jako plast. Ale tady to evidentně není tak teplně namáhané. No, tak jasně, je to nafta. Hellring, nové těsnění. Nasadím, otřu, namontuju, můžeme skládat. Takže dalo by se říct poslední střípek v uvozovkách, co jsem musel vymontovat, jakože tam toho vymontovaného je fakt hodně už prostě. Mám rozkuchaného tady půl motora. A nemám, no tak není taková katastrofa. Jo, jinak tenhle vidíme, jak je tady, jde to tady trošku vidět, kam se to montuje. Jo, říkám, je to myté, ale od dole to tam je dole, jo, takže úniky nějaké z toho motoru jsou. Jak je spodní dekl, ten je docela nacucaný olejem. Takže uvidím, uvidíme, přetěsnuju celý vrch, takže pak uvidíme, co dole, ale z vany to mám pocit neteče, takže si myslím, že to bude cajk. No, takže já to jdu poskládat a budu už pomalu skládat, budu vás informovat samozřejmě, ještě si uděláme separátor, a tak to jsou věci, co už z mojich videí znáte, to už jsem dělal milionkrát, natáčel jsem vám to taky několikrát, ale třeba na videu s X5 nebo s R93, to je prostě standard. Takže jdu pokračovat.